Tak a video pokračuje druhý den, protože jsme se rozhodli, že už je dáme do výběhu, protože porodní bedna je na ně už malá, aby měli kde spínkat, protože je velký teplo a tady jim bude v noci úplně nádherně. Takže zkoumají poprvé boudičku. Myslím, že se jim tam bude líbit. No a tady ten výběh, ten je taky pro ně krásný, protože tady mají strom. Můžou si hrát. Akorát Meginka na ně nemůže a to jim mrzí. Megi, tam nemůžeš. Bude lepší, když tam nebudeš. Zatím. Já se omlouvám, ale nemůžu vám štěňátka identifikovat, protože nevidím už ty obojky. Už mají chlupy hustý, dlouhý. Občas se jim podaří už skočit tady do toho, do té vodičky a mají to jako koupel, jako nějaký bazének. No, dneska to budou potřebovat, dneska bude vedro. Něco bychom jim měli vymyslet většího, ale zase se bojím, aby se v tom ještě neutopili. Ale asi ne, teď jsou to retrievři. Čísla malý. No, bouda, to bude schovávačka pro ně. Zatím jsem jim tam nedala deku, protože možná, že tam budou chodit čurat z začátku a až na noc jim to tam dám. No, tady se jim líbí, tady mají hraní, to je hřiště. Ale jsou prostě úžasně hodní, sami slyšíte, že je neslyšíte prostě. Oni si hrají a v tomto věku už na sebe štěňátka poštěkávají, vrčí, oni ne. Já myslím, že to budou prostě úžasní štěňata. Tady to je aspoň hraníčko. Dočíš. Blíz? K čemu si stočí? Tady to je šedivka. Taky tě mám pozdravovat od páníčku. To už se vydováděli a budou chrnět. Tady je žlutá. Lutá. Tak, my se pro dnešek asi rozloučíme. Omlouvám se, kde jsem neidentifikovala štěňátka, protože oni jsou fakt stejný a zatím se moc nepoznají jedna od druhé. Bohužel už ty obojky nejsou moc vidět. Takže se loučíme. Thank you.
Já jsem byla na tom poslední tři krátkou.